Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry RimWorld a z naší středověké kolonie, nebo z našeho rýsujícího se hradu. Tak, začíná se to trošku tady vybarvovat. No, stalo se spoustu věcí na streamu. Kdo jste nebyl na streamu, tak jste o hodně přišel. Rozhodně to dožiňte, případně přijďte příště na stream na twitch.tv/doktorz_, protože tady byly masakry. Jednak jsme přišli o jednoho kolonistu, bohužel, ano, zemřel, Smila zemřela, bohužel byla zabita při jednom z útoků a teď musím zjistit taky, kde je pohřbena, tady, Smila, Kadlena. Musíme ji potom exhumovat a dát do nového hrobu, možná do sarkofágu, uvidíme, jak to vytvoříme, protože tohle bude hřbitov. Tady bude hřbitov útočníků, v podstatě těch, který už teď je malej, těch, který na nás útočili, že jo. A náš jakoby hřbitov našich vlastních padlých bude někde jinde. Bude vyzdoben, bude hezčí a bude prostě celkově to vypadat líp. No. Takže uvidíme, to je jedna věc, byly dva útoky, při jednom zemřela Smila, absolutně se přesto nedokážu dostat a pochopit to, protože Smila měla celoplátovou zbroj, jela na koni a jeden zásah lukem, nebo šípem spíš teda, vystřelený šíp z luku ji zasáhl do hlavy a byla na místě mrtvá. V celoplátový zbroji byla. No, tak to jsem velmi nenadšen z toho, řekněme. A my jsme pak se teda z toho nějak dostávali a pak přišel druhý útok. A druhý útok přišel docela brutálně. První útok byl zajímavý. Byli samý lučišníci. Tenhle druhý útok byli samý bojovníci na blízko. Já ještě nemám plně tady udělanou naši obranu. Útok lučišníků byl zhruba někde zde, to bylo docela v pohodě, pač naše obrané postavení tady a tady. Proč tady není ta lampa? Naše postavení zde a zde tak se osvědčili docela. Mimochodem toho jsem si jejka vzpomněl. Kopírovat nastavení. Já tam dávám jenom mizerný. A to je dobrý, to tam může být takhle ty běžný. Takže, ale při útoku na blízko je to zatím velmi neefektivní, protože tohle z toho se dá předjezt, jo? To jsou krátké zdi, to jsou short walls. A ty se dají přelézt. Proto tady kolem toho budu stavit takovýhle opičárny, útes, příkop a všechno to doplníme tady těmhle takovouhle obranou, takovýma, tady jsou palisády, takovýma kládama, spajkama, který, a možná to doplníme i pastma. Dají se pasti, nedají se táhnout, škoda. Tohle by mělo zraňovat nepřítele, když přesto se pokusí projít, no uvidíme, jak to bude fungovat. Každopádně přes tohle se nedá projít, myslím, ale dá se to zničit. Přes tohle se dá projít a dá se to mám pocit taky zničit. No, tady máme balistu, první balista, úplně naprosto dokonalá záležitost. Dostřel solidní, musí to někdo ovládat, má to náboje tady, 16-20, nebo 20-20, ale 4 jsme vystřelili. No, takže dobrý. Teď máme zraněný po boji. Mimochodem máme 4 zajatce, nebo 3 už jenom. Tady kombo a zemřel, protože to byly fakt těžce. Těžce zraněn byl i náš jediný schopný, velmi schopný lékař. Ten je v nesmírných bolestech. Protože navíc ještě asi 4 naši kolonosti mají mechanity, které sice podporují jejich různý atributy, nebo vlastnosti, nebo schopnosti. Ale zvedají jim bolest. Bolest plus 20%, takže když jsou zranění a ještě tohle se k ním přidá, ta bolest, tak to je masakr. Já je ještě nevyléčen, ten musí být tady krvácí chudák. Musíme vyléčit. Jediný, kdo tak byl schopen léčby, byl Vity.
který tady chudák všechny musel ošetřit, všechny musel nakrmit, a to včetně i tady vězňů, zažívá prudkou bolest u toho, silnou bolest, sám je zraněn a ještě je krmí a ošetřuje ostatní. Naprosto neuvěřitelný borec tohle. Ale nechodí na streamy, tak ho asi přejmenuju brzo. Jsem si říkal, že zavedeme nové pravidlo, že často se stávalo i v mnoha předchozích sériích, že lidi byli na prvním streamu, nechali si pojmenovat postavu a pak se mi v životě neviděl, že? Nebo přišli náhodně na stream a já prostě, když mám volnou postavu, tak jako si můžete pojmenovat, že jo, není problém. Ale všichni se mi vážně hroutěj. Ale když někdo přijde na jeden stream a pak na dalších, já nevím, 20 není, tak a ostatní lidi jsou a nemají pojmenovanou postavu a mohli by mít, že jo. A je zbytečný mít tam někoho, kdo nechodí, na to nekouká. Takže uvidíme, no, jestli se tady pan Vity ukáže někdy. Každopádně je to první kandidát na přejmenování. No, máme 3 zajatce, což je fajn. Já je zatím nebudu teda dávat na verbování, protože by mi to rozptylovalo mý kolonisty, kteří jsou tak zmasakrovaný. A proč jsou ty zvířata? Mají být venku? Proč jsou většina z nich vevnitř? Koně jsou zraněný taky. V boji byli zraněný. Takže to se taky stalo. No, musím říct, že jako jízda je velmi účinná. To je 3 zásahy a je po nich. To bylo dobrý. Tady démon vaří. Démon je naštěstí aspoň. Tohle je zrušený už. Ne, to můžu udělat. Ale on to radši bere na vaření, to maso. Okay. Hele, vězni můžou chodit. Já potřebuji doplnit palivo tady. Někdo hladový. Kdo hladový? Xiom hladový? Počkej, kdo to má potřeby? Ty vole, Xiom hladový. Můžeš ho nakrmit? Nemůže, jenom doktor. Co dělá Vity? Sorry, Vity. Zlehnul, jaj. Ošetřil se? Může se ošetřit? Může se ošetřit. Chceš ošetřit? Někdo má aspoň, jo, vejce, já jsem vejce mu dal aspoň. Jo, to jsou všichni naši doktoři. Smajla byl ještě, myslím, že, nebo nebyl? Teď nevím, teď si nejsem jistý, to bych kecal. Každopádně, Xiom je 15 z 20, to je, šišmarja, to je léčitel jako blázen. Vity má pouhých 4 z 20 a všechno to tady musel chudák zastat sám. Zázrak, že vůbec zachránil tady Kolne, ta byla před smrtí, to bylo opravdu 0,2 nebo 0,1 hodiny, tam ukazovalo před smrtí. Na poslední chvíli, no tohle už bohužel nezachránil, to se nepodařilo. No a vejce má ošetřování 1 měl, teď mu to vstoupilo na 2 před chvilkou, protože ostatní mají 0. Ostatní mají doslova 0. Já nemám nikoho jiného. Proto jsem potřeboval zachránit někoho tady. Lékařství 10, ano, Kolne, Meninho. To jsem potřeboval zachránit, protože tam má lékařství 10. Boj zblízka 7, zvířata řemeslo, vaření trochu. Ty vlastnosti jsou jako strašlivě škaredý, humanista, teda nudista a transhumanista. Škaredá, chamtivá transhumanistka, bojovnice, ale stavitelka, super. Takže, jo, no. Zajímavé. Tohle mi stále nikdo nevypil, mimochodem. Vity se jde najíst, já se jde najíst. Já potřebuji, aby Vity nakrmil. Oni pijou ty džusíky teda fakt ve velkým. A pak relaxuje. No a pak, až dorelaxuješ, tak prosím tě nakrm toho. A on je vyléčený? Ježíš, on má ještě, jo, protože Xiom se dal trošku dohromady a pak se tady s někým porval ještě. Že on potřebuje ještě trošku doléčit. Vyšalí se na tom, jak to byla taky těsně před smrtí. Dobrý, to se lepší trochu. No je to, ty bláho, je to úplně masakrózní. Aspoň, že toho kuchaře tady máme, nemá palivo. Je, já jsem dal ten dřevník, co? Já jsem tady postavil dřevník. Tady máme dřevo. Jenže oni pro to dřevo musí chodit takhle strašně daleko. No.
Takže jak to uděláme. Xiom může chodit, výborně. Xiom chodí už. České vejce může chodit. Xiom se jde najíst asi možná už, ne? Nebo si vzal meč. Jde léčit Dekola. Dobrá. Někdo má infekci, myslím, že Dekol. Infekce vážná, ale imunita je 70, infekce jenom 50. Dobrá. Ještě měl někdo, to byl on? Ne, ještě měl někdo infekci nebo už nemá? To byla jediná infekce asi. Ono já mám teďka tenhle mod, ten to ukazuje přímo tady, ale ještě nevím, co všechno, co znamená. Ale jo, vypadá to, že to je jediná infekce. Ještě jsme měli u někoho infekci hlavy, ale to už se asi vylečilo. Ty kráso, no tak teď se dostáváme nějak do zpátky do normálu, polehoučku, pomaloučku, no. Tak, tady se staví nová část hradu. My teďka prioritně teda, já potřebuji dobudovat tohlensto prioritně. Respektive tohlensto. To bude sklad. To bude velký sklad tohle. Protože tohle je plnej už. Doslova. Já to nemám kam dávat. A zde teda uděláme skladiště. Což bude asi v pohodě, protože zvířata tam budou moct nosit rovnou věci. Když tam udělám někde dveře. Jak to uděláme? Old style. Dveře. Jedny můžete dát sem. Tady bude kuchyně. Protože tohle bude velká hodovní síň. Tohle už až sem takhle. To bude velká hodovní síň, prostě jídelna. Společenská místnost plus. A tady nevím, co bude ještě, to dořešíme, ale tady bude kuchyň a tady bude sklad potravin. Přemýšlím, jestli dáme i sem dveře, anebo i sem dveře. Zatím bych to asi nehrotil, zatím dám jenom tyhle dvě dveře, tak to by stačilo. No a to skladiště skopírujeme takhle, kopírovat nastavení, vložit nastavení, takže mají stejné nastavení. Paráda, tady je dřevo teda, tady je dřevník, tady stavíme novou budovu a to bude, tam budou zbraně uskladněné, zbraně, zbroje, asi takovéhle věci, protože tady si to fakt nevylede, hlavně asi zbraně, vidíme no, to je nějaký, ježíš, vězeň nám zuří, on mlátí toho druhého vězně. Já jsem všem nebo většině našich vojáků nebo kolonistů dal ještě tupou zbraň, palcát. Pač my když bojujeme, tak a máme všichni ostrý zbraně, tak v podstatě jako pozabijeme všechny, že? Je větší šance, že prostě toho protivníka zabijete, že mu něco uříznete nebo že ho prostě zabijete. Když máte tupou zbraň, tak je větší šance, že ho jenom omráčíte, nebo že prostě nebude smrtelně zraněn. No, takže všichni dostali díky tomu modu, co mám, záložní zbraň, a to je palcát, no. A to se ukázalo vlastně při tom druhém útoku, při prvním jsme všechny zmasakrovali. Ono je to ideální ne při boji, protože chcete být sečný zbraně při boji, abyste co nejvíc zmasakrovali, všechny prostě, že jo. Ty útočníky a oni se pak dají na útěk, když většinu zabijete, nebo nadpoloviční většinu, myslím, že to je nějak. Bohužel teďka ty útoky probíhají tak debilně, že máte třeba útok 9 kolonistů a 3 útočejí odsaď, 3 útočejí odsaď a 3 útočejí odsaď. No, musíte zabít 2 odsaď, aby ten jeden zdrhal. 2 odsaď, aby tenhle jeden zdrhal a 2 odsaď, aby tenhle jeden zdrhal. Jo? Dřív, jak byl útok z jedné strany a bylo jich 9, tak stačilo zabít třeba 5 a ty 4 se začaly zdrhat. Jo? Nevím, je to taky divný. To nejsem moc velký fanoušek tohohle. Každopádně my je, jakmile se dají na útěk, přezbrojíme vždycky na palcáty a jdeme je majznout po hlavě. No a já teďka budu muset majznout tohodle šmejda po hlavě. Já potřebuji někoho, kdo je aspoň jako částečně schopen. Poleno je schopen. Poleno, pojď. A
Akorát nevím, proč má vyzbrojen primárně zase... Necháme ho zbourat ty dveře? Asi ne. Ty kráso, dobře ty. A kol nezuří, ajajaj. To hlavně ho nezabij. Au. Kol nebude saranda, protože kol nechybí levé oko a pravé ucho, no. Tak jsem si dělal srandu na streamu, že při boji neuvidí útočníka, jak na ní běží zleva a neuslyší útočníka, jak na ní běží zprava, no. Takže je docela v háji. Tak, a potřebujeme Xioma. Nebo Vityho. Jak jsou na tom? Jako nejsou smrtelně zraněný, já je možná nechám vyspat ty naše. Aspoň částečně. Alice je na tom špatně. Teda minimálně co se nálady týče, ale to je hlavně kvůli ohavnímu prostředí. Tak bys to mohla uklidit, ne? Třeba, hele, co ty na to? Jsi první zůru. Tak. Dekol, dobrá, hřebec se uzdravil, to je super. Vity, ty se běž najíst. On žere pemikan, ty vole, jdi do prčic. Ježíš, on je tady další, kde? Oni mají uvařené jídlo. Kde je Vity? Kam šel? Běž je ošetřit. Hele, ty vole, za A, doplním palivo. To za prvý, za druhý. Ošetři. Jesus. Já musím udělat tady, já přemýšlím, co uděláme s tímhle. S touhle místností, protože ta je docela v rohu a jestli z tohohle se stane jídelna a společenská místnost a tady jak máme skladiště a střechu tady potřebuji ještě. A tady bude, že jo, sklad jídla a tak dále, tak tohle jako můžeme dát do háje, respektive, jo, ale teďka bych to třeba potřeboval ještě rozšířit. Třeba takhle, ideálně, možná víc, nevím. A dát tam třeba ještě jako malý skladiště na dřevo. Vyloženě tam dát poličku na dřevo, aby tam byla. To by bylo super. Ale jo, to teďka nějak nejde, no. Potřeba, aby mi sklidili tu cibuli. Nic, uděláme to takhle venku, rozšíříme to. Protože já to mám vypnutý, aby mi nechodili na, nejedli políčka, že jo, protože oni žerou políčka, zvířata, no, ale... teď jsem to aktivoval znovu, aby mi prostě ty věci odnesly. Tak tohle to zrušíme. Tady mi chodit prostě nebudete. A tady chodit můžete. Tohle se mi nelíbí ještě. Děkuju. Tak. Jo, on mi žere tu cibuli, šmej prostě. Ježíš, ten zase zuří. Ne, Xion tady je. Je tady někdo poblíž. Hoši. Vity tam je. Oh no. Vity! Počkej. Takhle, to je preferovaná zbraň, pokud to chápu. Jasně. A když ho naverbuju, tak potom by měl mít... Nechoď tam!
Jesus. Tak. Ne, hřebec zemřel. Měl infekci. Jaj. OK. To nám snižuje naše jezdectvo. Pff. Máme jeden, dva, tři koně, který jsou schopný jízdy. Máme tři nový koně, který zatím nejsou natrénovaný. No a máme čtyři těhotný koně. Tak, docela bych potřeboval, aby se to tady dalo postupně dokupy. Jako v téhle epizodě toho moc neuděláme, to vám garantuju, protože budu rád, když vůbec se nějakým způsobem tady dáme do normálu. Hněda maso. Já nevím proč, no proto, už to připravuje. To je maso na sušičku tady. Oni to tady nechají zhnít. Tak, tady pěstujeme, tady je nová, tady bude potom vlastně jak to, že jak to jsme koukali v minulém díle, jak to len to bude pak dostavený, tak tady bude farma, tady budou políčka. Jako, tady pěstujeme zatím nějaký seno, rýži, brambory, léčivý kořeny. Pravděpodobně bych mohl nechat něco na... nazbírat tady aspoň, tady třeba takhle. Tak. Nějaký ovoce, budete mít ovocnou dietu. Takže si to pak užijte na záchodě. Léčivých přípravků máme zatím dost, s tím problém není, to je fajn. Dochází nám ale dřevo tady, protože to nikdo nedoplňuje. To doplňuje jenom nosiči, no. Možná začněte verbovat. Vzdor 18, vzdor 26 a vzdor 24. Oni se nám zlepšou vztahy, když je propustíme. Považován za vinného, můžeme popravit, ty bláho. Co kdybychom si udělali popravčí tady na náměstí? Tyva, jak by to šlo udělat? Na nádvoří, ne na náměstí, ale to je jedno. Jak by šlo udělat na nádvoří popravčí nějaký místo? Máme něco, co by... No, jednak vizuálně, jak to udělat. Můžeme tam dát jako stolek. Ten je s ubrusem mimochodem, to jsme přišli na to, že jo, tady s ubrusem. Ale jako mini stolek, jako špalek teoreticky možná, nebo stoličku, tyjo. Jako špalek. No, jako že tam setnou hlavu. Že šibenice nebo něco takového tady není. Oh, to je novej stůl, to jsem si nevšiml. Tady lavička dokonce, ty bláho. Můžu tady dát někam lavičku. Hej, bude pro diváky. Letní scéna. Ale... spíš jak bychom to udělali technicky, protože já ho dám popravit a oni ho popraví na místě. To znamená... Tady bychom museli nějak vytvořit jako z toho vězeňskou celu. Což nepůjde, ne? A jak bychom to dosáhli, jako jediný způsob, jak bychom toho dosáhli, je, že bychom, aby to nevypadalo debilně, což bude vypadat i tak, ale že bychom tady udělali jako místo na spaní a z toho udělali vězení. Tak, teď celý tohle je vězení, ale v tom případě bohužel bylo ideální, kdyby šlo jenom tohle třeba udělat vězení. A... Tyjo, kdyby to bylo oplocený, šlo by z toho udělat jako oplocený vězení? Nebo to musí být zastřešený asi. A potřebujeme nezbytně nutně doplnit palivo, ty bláho. Jakože fakt nezbytně nutně. Démone, ty až to dokonzumuješ, tak prosím tě přenes tu mrtvolu, protože to je fakt nechutný.
A pak tady uklid všechno tohle z toho. Děkuju. Tak, to je masakr. Všude nám dochází palivo. A to máme dřevo, ale prostě dochází. Pač. Hele, někdo to nikam nese. Michalis. Do sporáku akorát. Ne, doplníme palivo. OK. Ale to, no, to bude velký problém tohle s tom. Hlavně bude velký problém. My nemáme břidlici? Nemáme, ty vole, 600 břidlice. Kdo staví? Stavitel, demon. Démone. On už je večer, okej. Okay. Já potřebuji dostavit ten jeden blbej tohle stola ty dveře. Potřebuji dostavit. Pak přeneseme nějaký ty věci třeba tam a... No, dobrá, doufám, že na nás nikdo nezautočí. To by bylo docela šikovný, nebo docela fajn, kdyby... Xiom je vzhůru. Okay, já potřebuji doplňovat to palivo. No, doplňovat palivo musí nosič a... To dáme teda na nosiče. Takže já potřebuji i uklízeče. Farmář, horník, lesník, dekol. Dekole, co kdyby si dělal, zkusil uklízeče, když nemáš farmáře, horníka, lesníka. Kuchař ještě, jo, shit, okej. No nevím, uvidíme, no. Tady jídlo tady dochází, tady je ho ještě hodně, tady jsou dokonce zhnící kočičky. Můžete přestat tady skladovat hnící mrtvoly? Vlna veder, si děláš srandu. Holy shit, okej. No jediný způsob, jak tomu čelit, je tady doplnit palivo. Kurně, já to budu muset manuálně všechno doplňovat. Všude doplnit manuálně palivo, vzít někoho a přikázat jim to, protože sami se do toho nedostanou. Oni mají spoustu jiný práce, ale já potřebuji prioritně tohle. A bohužel doplňování paliva je z nějakého důvodu až úplně tady na dně, jako v rámci nosiče. Měl by to dělat asistent, si myslím. Schválně zkusíme dát asistenta na jedničku a uvidíme, jestli to jako něčemu, ale asi nesmysl, aby to bylo skrytý v tom nějak, to je kravina. Každopádně, Michalí zde doplňovat nějaký palivo. Vity uklízí. Dobrý, začíná se to vracet lehce do normálu, to je fajn, nálada je taky dobrá, Vity má jedině blbou náladu, proč? Horko, no, doplňte mi tady klimu, no. Co? To bude dobrý pak. Alice tady doplňuje palivo. Alice je šikovná. A proč Alice zrovna doplňuje palivo? Alice je lesní kovář, krejčí, řemeslník, nosič, takže nemá co na práci, OK. Dobrá. To byl Rimworld. Náš středověký Rimworld, který zažívá těžké časy. Útoky jsou fakt masakr, jako. Útoky jsou těžký masakr, protože dostáváme těžce na kokos. Budu doufat, že v brzké době naverbujeme aspoň jednoho, dva, nebo ideálně co nejdřív všechny, abychom měli. Protože tady fakt vlastně v téhle kombinaci módů, co já mám a jak to hrajeme, tak já potřebuju spoustu lidí. Já potřebuju spoustu lidí a to je děs. Je to děs, ale je to sranda, je to dobrý, je to zase jiný. Což je na tom super, že to není zase ten stejný Rimworld, to je dobrý na těch módech. V tomhle případě tady máme bordel, starý zbraně. A musíme dobudovat obranu, skladiště, tohle z toho. Ideálně chci dobudovat teďka na příštím streamu, což bude v neděli, tohle z toho. Tohle část obrany.
by nám mohla, to by nám mohlo docela dost pomoct, pak dobudeme tohle a tím pádem celá tahle část bude takhle jako uzavřená. Ještě bude potřeba dobudovat obranu kolem toho, ideálně. Uvidíme. Všechno pro dnešek to je, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář a ideálně přijďte na stream v neděli, zase někdy před 8:00 budeme hrát RimWorld, ale stream začíná už 18:00, budeme probírat různé novinky a tak dále, zprávy z herního i neherního světa, tak se mějte moc krásně a uvidíme se zase někdy příště, tak čau.